Super trendy! Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Dneska se podíváme daleko od tématu Marvelu, protože řeč bude o seriálu 90. Já osobně mám toto téma rád a po poslechu podcastu od Josefa Klímy jsem si tento seriál nenechal ujít. Jelikož mě pak o něm zajímaly detaily, chybky a zajímavosti, tak jsem se o ně s vámi rozhodl podělit v tomto videu. Ještě děkuji uživatelům, kteří jsou členy kanálu Super Trendy, v úrovni chci hodně podpořit. A teď už můžeme jít na video. Zmiňovaný Aleš Skuherský byl ve skutečnosti Aleš Katovský, podnikatel zastřelený orlickým vrahem Ludvíkem Černým během jízdy v autě, když Katovský řídil. Šlo o první oběť orlických vrahů a z Orlické přehrady byl ale vytažen až jako poslední, zabalený v pletivu. Na seriálu 90. spolupracoval český kaskadérský tým s názvem Czech Blood Sport Stunt, a to pod vedením Mariana Malovaníka, který rovněž zajišťoval bezpečnost herců na vodní ploše Orlické přehrady. A jeho členové si zahráli potápěče hlavní báňské záchranné stanice Ostrava, kde přímo Marian Malovaník kdysi pracoval. Malovaník se také setkal s členy zasahujících potápěčů tehdejší doby a konzultoval veškeré práce a postupy. Vyšetřovatel Tomáš Kozák má na svém pracovišti, stejně jako v seriálu Případy prvního oddělení, taktéž spartianské rekvizity. V zásuvce stolu měl spartianský popelník a na stole měl v hrníčku tři fixky, modrou, červenou a žlutou. Herci Martin Finger a Ondřej Sokol, kteří stvárnili vyšetřovatele Plíška a Tůmu, nejsou parťáci jen v seriálu 90. Jsou to totiž spolužáci z DAMU a spolupracovníci z činoherního klubu a také dlouholetí blízcí přátelé. Rád bych se podíval i na chybky v seriálu, kdy to rozhodně nemyslím jako výtku seriálu, ale jen jako zajímavost. Většina chyb totiž souvisí s tím, že se jednoduše nemůžete přesunout zpět v čase a některé věci tak už neexistují. Tak třeba, v několika epizodách se objevil dnešní plastový občanský průkaz ve velikosti platební karty. Jenže v půlce 90. let se používal větší typ, který byl papírový a zatavený do folie. Dále pak na státních poznávacích značkách některých vozidel se vyskytovaly pouze červené nálepky technické kontroly, jak je tomu v současnosti. Zelené nálepky měření emisí byly ovšem zrušeny až v roce 2015. V jedné ze scén zhlížela Ivana Kozáková, kterou hraje Patricie Pagáčová z balkonu, a má se odehrávat 21. listopadu roku 1993. Jenže o patro výše je na balkoně krabice od moderního vysavače iRobot. Vozidlo Škoda Forman, které používají kriminalisté Tůma a Plíšek, má poznávací značku AKD03-60. Jenže tato série se začala přidělovat až v roce 1999. Postava vyšetřovatele Plíška vystupuje jak v seriálu Případy prvního oddělení, tak i ve zmíněných 90. Jenže v 90. řídí auto a v Případech prvního oddělení říkal, že auto nikdy neřídil. Už od první epizody mají hlídkové policejní vozy běžné poznávací značky, kterými ale začaly být postupně označovány až od roku 1995. Děj samotné epizody se však odehrává mezi listopadem 1993 a dubnem roku 1994. V té době ale měly všechny hlídkové vozy značku začínající písmenem B, za kterým následovalo 5 čísel. Hodně nepostřehnutelný detail také nastal v epizodě číslo 5 s názvem Sudy, když podezřelý Chodounský vynášel odpadky v plastikových pytlích na odpad, které v roce 1995 ještě nebyly v Česku běžně používané. Když se detektiv Kozák dohadoval s Plíškem o důkazech v podobě nalezení barelů v Orlíku, tak Plíšek řekl, že nádrž má rozlohu 27 km čtverečních, což je správný údaj. Když ale po chvíli odchází domů Plíšek s Tůmou, tak se ho Tůma znovu zeptal na rozlohu Orlíku a Plíšek odpověděl, že má 37 km čtverečních. V následující chybě si na své přijdou milovníci gramatiky, protože v třetí epizodě s názvem Kleopatra byla na vrátnici policie vidět informační tabule, kde je hrubá gramatická chyba. Byl zde totiž nápis Odbor analytiky s měkkým I po L. A ještě než budu pokračovat ve videu dále, tak vy nezapomeňte dát like k tomuto videu a do komentářů mi dejte vědět, jak se vám seriál 90. líbil a jaká zajímavost či detail z tohoto seriálu vás nejvíce překvapil. I když se mu seriál přímo nevěnoval, tak zaznělo i jméno Ivana Roubala, což je sériový vrah z 90. Nejprve byl zmíněn tak, že ho vyšetřuje jeden z kolegů hlavních postav, a pak bylo řečeno, že dodal louh orlickým vrahům. Spoluautorem scénáře je bývalý vyšetřovatel Josef Mareš, který je taktéž spoluautorem Případů prvního oddělení. A stejně jako v tomto seriálu, tak i v seriálu 90. se mihnul na začátku prvního dílu, a to jako policista, který přijel vyzvednout poručíka Kozáka.
Herec Krištof Bartoš, představitel postavy vyšetřovatele Kozáka, kterou předtím hrál v seriálu Případy první oddělení Ondřej Vetchý, ke stvárnění kriminalisty podle původní seriálové předlohy dodal: Seriál jsem nakoukal, abych věděl, o čem je a jaké jsou mantinely postavy, ale nesnažil jsem se přímo napodobovat jeho gesta nebo cokoliv jiného. Před natáčením jsme se náhodou potkali a já se Ondřeje Vetchého ptal, jestli by pro mě měl nějakou radu. On se jen tak usmál a pak mi pověděl: Hele mladej, hlavně ho nehraj jako já, protože to nedáš. A stejně by to vypadalo blbě. Tak jsem ho poslechl a věřím, že jsem udělal dobře. Ve druhé epizodě jsme se seznámili s jednou obětí orlických vrahů jménem Leo Lehovici, který ale ve skutečnosti byl Leo Rent Lipovici. Jednalo se o muže zastřeleného orlickým vrahem Ludvíkem Černým a také o první oběť, která byla vytažena v sudu slouhem z Orlické přehrady. Jedna z obětí, na kterou vyšetřovatelé narazili, je Milan Lodr. Ve skutečnosti se jednalo o starožníka Vlastimila Hodra, kterého Černý zastřel nedaleko benzínové pumpy v Plzeňské ulici v Praze. Byla to třetí oběť orlických vrahů a z Orlické přehrady byl vytažen jako druhý. Co se známých mafiánů z 90. týče, tak těm autoři seriálu ponechali opravdová jména, takže jsme viděli Jonáka, Bělu či Mrázka. Pokud byste se v Praze chtěli vydat na místa, kde se natáčela první epizoda s podtitulem Poprava bodyguarda, tak byt policejního poručíka se nachází na sídlišti Vlasta v Edenu. Popíjení policistů s bodyguardem Mrázka se pak zase odehrálo v kafé Nona ve třetím patře nové scény Národního divadla v Praze. Dále pak potyčka mezi dvěma partami Číňanů, kam jede policejní výjezd, se natáčela před restaurací Peking na Praze 4 v ulici Milevská 1097/20. Jenž má nepřehlédnutelný exteriér a byla otevřená v roce 1993. Vila Antonína Běly se nachází v ulici Nad parkem 1347 v Praze z Braslavy. Další vilu, tentokrát Jana Janovského, zase najdeme v ulici Na Viničních horách 46 v Praze Dejvicích. A místem natáčení firmy Autoplavec se zase stalo depo Hostivař v Praze. A samotná vražda bodyguarda Jívy se natáčela v Praze Dejvicích v ulici Nad Čárkou 132. Ale na plotě můžeme vidět tabulky ulice Hadovitá s číslem 247/12. Ty už odkazují na skutečné místo, kde se vražda odehrála. Ve čtvrté epizodě vyšetřovací tým řešil, zda mají podezřelé pachatele zatknout, i když na ně nic nemají, protože těla zatím nebyla nalezena. V různých zemích je praxe různá. Někde platí, že bez nalezení těla oběti není možné pachatele obvinit z vraždy. U nás však tato možnost byla a je. Dnes už málo kdo ví, že v Discolandu Sylvie se léta natáčel novácký hudební pořad s názvem ESO, který tehdy moderovala Tereza Pergnerová. Moment, kdy se vyšetřovatel Plíšek při manipulaci s vytaženým sudem popálil na ruce Louhem, je založen na skutečném detailu. Předobraz této postavy, Jan Štoček, totiž v pořadu Polosvět nájemných vrahů z roku 2022, uvedl, že se při kontaktu s obsahem sudu popálil na ruce, částečně i na obličeji, a od té doby se mu na těchto místech tvoří ekzém. Při lovení sudu z orlíku pronesl kapitán Plíšek: Doufám, že do toho nějaký zemědělec nenarval prase s červenkou. To je odkaz na Případy prvního oddělení, konkrétně na epizodu Olizovač, kde kapitán Anděl v zoufalé snaze najít tělo zavražděné Martinkové bez povolení vypustil rybník nedaleko orlíku a na dně našel nikoli mrtvoli, ale prasata uhynula na červenku. Seriál 90. slavil mezi diváky podstatný úspěch, přičemž premiéru úvodního dílu sledovalo 1,9 milionu diváků. Seriál 90. se také na konci každé epizody snažil o dobový soundtrack. Tak třeba na konci první epizody zazněla skladba Dívka s perlami ve vlasech od Aleše Brichty. Na konci druhé epizody zase zazněla skladba Sen od skupiny Lucie. Na konci epizody třetí zazněla skladba Líbám tě černou od skupiny BSP. Na konci čtvrté epizody zase zazněla skladba A to tě trochu bolí od skupiny Alice. V páté epizodě jsme dostali Udržuj svou ledničku plnou od Moniky Načevy. A nakonec v šesté epizodě jsme dostali skladbu s názvem Vodopády od skupiny Chaos. Do seriálu se dostal i takzvaný spartakiádní vrah jménem Jiří Straka, jehož policejní snímek měl František Tůma na své nástěnce. První díl se vrací k nájemné vraždě Jiřího Vrby z roku 1993 v Praze. V seriálu je ale vtipně ve stylu botaniky přejmenován na Jívu. Díky všem, co se na video dodívali až do konce. Pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte na like, odběr a zvoneček, aby vám neuniklo příští video.
Pokud byste chtěli podpořit kanál Super Trendy, tak se můžete stát jeho členy jako uživatelé, které teď vidíte na obrazovce. Stačí kliknout na modré tlačítko Připojit se hned vedle tlačítka pro odběry a tam už se dozvíte více. Nebo si můžete koupit parádní Marvel merch, na který mám odkaz v popisku videa. Do komentářů mi dejte vědět, jak se vám seriál 90ky líbil a jaká zajímavost či detail z tohoto seriálu vás nejvíce překvapil. Zatím se mějte krásně a uvidíme se zase u dalšího videa.